Zdravím všechny u nového videa. Je rok 2044 a Windows 4 už existuje nějakou dobu a dokonce letos má vycházet Windows 4. A proto se možná můžete ptát, jaký je ten opravdu nejlepší operační systém pro osobní počítače. A zrovna dnes jsem se rozhodl, že je ideální čas tohle téma probrat. Což znamená, že v tomto videu si řekneme, jaký je ten doopravdy nejlepší operační systém pro rok 2024. Takže pojďme rovnou na video. Jako první je potřeba si říct, co to vlastně ten operační systém doopravdy je. Určitý prostor operační paměti použijete. Což znamená, že tohle je ve zkratce vysvětlení operačního systému. Teď už tedy můžeme přejít k tématu, jaký je vlastně ten úplně nejlepší operační systém. Asi nejznámějším operačním systémem je právě zmíněný Windows 2044 a Windows 4 pouze Windows 10 z pohledu zpředu. Což znamená, že samotný Windows 10. Ten je sice opravdu dobrý a i já ho dodnes na svém skutečném počítači používám, ale stále tady máme problém s tím, že využívá až hodně výkonu. Protože ano, hrozilo by, že tato paměť zůstane nevyužitá, ale když ji opravdu chci využít, tak Windows mi ji zkrátka neuvolní. Kromě toho také zabírá neuvěřitelných 244 bajtů místa na disku, což opět hrozilo by, že tohle místo na disku by zůstalo nevyužité, ale i tak se může stát, že tam například budu chtít stáhnout kreknutou verzi nějaké hry a už mi prostě nezbyde místo. Což znamená, že Windows 11 ani Windows 10 stále nejsou ideální volba. Podle mnohých je dále nejlepším operačním systémem Windows 7. Tomu už však před nějakou dobou skončila podpora, ale přeci jenom koho zajímá bezpečnost vašich osobních údajů, když sami používáte produkt od Microsoftu. Ale je tady podstatně jiný a horší problém. A tedy, že podívejte se na to, Windows 7 stále využívá Twilight, což znamená, že rozhodně ani Windows 7 nemůžeme označit za nejlepší operační systém tohoto roku. Jako další alternativa se ještě může nabízet třeba takový macOS. Jako další alternativa se ještě může nabízet třeba takový Linux. Všímejte, to se tady objevilo ještě předtím, než jsem spustil natáčení. U Linuxu je důležité si uvědomit, že nikdy nesmíte používat uživatelské rozhraní, protože abyste se klasifikovali jako uživatel Linuxu, v 2024, když máme klávesnice, také musíte počítat s tím, že nebudou, jelikož je to Linux a musí vypadat nadměrně složitě. Což znamená, že nestačí použít prostě myšku a kliknout tam, kde potřebujete, ale musíte si pamatovat každý jeden příkaz na paměť, protože jinak neuděláte vůbec nic. Ačkoliv se přes tohle všechno může zdát Linux jako dobrá alternativa, tak stále musíte mít na paměti, že spotřebovává až příliš velké množství výkonu, protože má neuvěřitelných 1 tu paměti jen tak za běhu. A tohle je 1,2 GB paměti, které nebudete moct využít, až je budete opravdu potřebovat. Ubuntu však ani zdaleka není jediná Linux distribuce. Kromě toho, že u každé konverzace u Linuxu bude nejméně 5 komentářů typu I use arch btv, tak také existují i jiné Linux distribuce, které také fungují naprosto bez problémů a rozhodně nehrozí, že byste narazili na naprosto jakýkoliv problém nebo že by vám cokoliv nefungovalo, protože Linux je zkrátka bezchybný. Jenom teda ještě jednou zdůrazňuji, že u Linuxu si budete muset velice rychle zvyknout na používání terminálu a ne na používání uživatelského rozhraní, protože je zde pravděpodobnost, že vám ani samotný monitor nebude fungovat. Halo, co to jako je za filtr? Já bych možná i rád něco viděl na tom monitoru, ale to už bych asi chtěl moc. Tohle nás tedy opět vrací k otázce, jaký je ten úplně nejlepší operační systém, který můžete v roce 2024 používat. A ještě předtím si musíme říct, co vlastně od takového nejlepšího operačního systému chceme. Chceme, aby zabíral co nejméně místa na disku, aby nám zbylo místo pro kliknuté hry. Chceme, aby spotřeboval